Tak dobré ráno, vítám tady všechny v Církvi Slovo života. A chtěl bych na úvod přečíst kousek ze Žalmu 108. Tam David vyznává: Mé srdce je připraveno, Bože, budu zpívat, prospěvovat žalmy, rovněž moje sláva. Probuď se už citaro a harfo, ať jitřenku vzbudím. Hospodine, chci ti mezi lidmi vzdávat chválu, mezi národy ti budu zpívat žalmy, vždyť tvé milosrdenství nad nebe sahá, až do mraků tvoje věrnost. Tak to je tak úvodní žalm předtím, než budeme zpívat chvály. Tady teď bratři připravovali techniku a tento žalm říká, že máme přijít do chvál s připraveným srdcem. Tak měli bychom při tom všem zhon nějak nezapomenout na to, že je důležité, abychom před Boha přistoupili s připraveným srdcem, tak pozvedněme svoje srdce k Bohu a dám teď prostor chvále.
děkujeme ti za to, že to, co ty jsi nám zaslíbil, nám nikdo nemůže vzít. Díky, Pane, za to, že ty jsi věrný, Pane. Nic nás od tebe nemůže oddělit. Požehnán je Bůh, kde je zem úrodná, tam, kde hojnost přebývá, požehnán buď Pán. Požehnán je Bůh, tam, kde je zem nabídá, má duše, čistí vyprahla, požehnán. Dáváš ze svých dlaní, díky přijímám. Všechno měníš v požehnání, chválu ti vzdám. Požehnaný mocný, svaté jméno tvé. Požehnaný velký, požehnané svaté. Vezmeš sám, srdci stále mám, buď požehnaný Pán. Dáš a vezmeš sám, dáš a vezmeš sám, srdci stále mám, buď požehnaný Pán. Buď požehnaný. Požehnaný, Pane. Díky za to, že ty se neměníš, i když okolnosti okolo nás se mění, Pane. Tak ty se neměníš, ty jsi stále stejný. My se můžeme o tebe vždycky opřít, vždycky se na tebe můžeme spolehnout. Jsi vždycky bodem našich chvál.
život můj. Ježíš, máš jméno nad všetky ostatné. Ježíš, len ty si, kto mohol spasiť svet. Plný si vďaky za nádych každý deň. Si život môj. Život môj. Si život môj. Nie je nikto taký svätý, nikto podobný. Môj zakotvor niekto ty. Sám, aký si a spoj mi srdce s tvojím láskou. Ľuďom tvojíme tam jasný. Nikto taký svätý, nikto podobný. Môj zakotvor niekto ty. Zjav mi, aký si a spoj mi srdce s tvojím láskou. Ľuďom tvojíme tam jasný. Ty si piesne tej, ktorá večne znie. Ty si všetkých chvál, ktoré prinesie. Ty si vďaky za nich každý deň. Ty si život môj. Ježíš, máš meno nad všetky ostatné. Ježíš,
Tak zdravím všechny, kteří přišli během chvál, nebo kteří se připojili. Děkuji. Kteří se připojili na internetu. Nejdřív řeknu krátce oznámení. Zítra by měly být modlitby v 6 hodin. Kdybych něco řekl špatně, tak Andrea mě tak opraví. Takže jste zvaní na modlitby tady zítra v 6. Dneska začal jsem chronologicky, dneska ve 4 hodiny tady budou Davidovy stánky, takže jste zvaní na Davidovy stánky, na chvály a můžeme přijít do Boží přítomnosti. Ve čtvrtek bude pravidelné čtení Bible v 6 hodin a příští neděli zase tady shromáždění v 10 hodin dá-li Pán. Tak. Ještě než řeknu nějaké krátké slovo, jako krátkou úvahu na úvod, tak bych chtěl říct jedno svědectví. Moje manželka je učitelka a ve škole měli tento týden inspekci, a tak jsme se za to modlili a mně přišlo, abych se modlil, aby Bůh ukryl. V písmu jsou taková místa, třeba když chtěli zajmout proroka Eliáše, nepřátelé, tak on se modlil, aby je ranil slepotou a oni ho nějak nemohli najít, že já nebudu ten příběh nějak dál vyprávět, abych nezdržoval tím, ale vlastně něco takového se stalo, se ta inspekce k mé manželce do třídy nepřišla. K těm žákům přišla, ale zrovna když měli nějaké jiné učitele, někde prostě na tělocvik a ještě někde nějaký cizí jazyk, nevím přesně, takže moje manželka tam nebyla, ta třída měla inspekci 2krát, ale moje manželka ani jednou. Takže Bůh ji asi nějakým způsobem ukryl a kolegyně ji řekla, no ty jsi to vymodlila. Takže manželka ji nějak svědčila o tom, bavili se o tom, ta kolegyně, myslím, že není věřící, bavili se o tom, že manželka se modlí a inspekce nepřišla, takže ty jsi to vymodlila. No a proč to říkám, tak je, že já jsem dodatečně zjistil, že manželka se modlila to samé, aby ji Bůh ukryl. A to na mě zapůsobilo. Že v písmu je napsané, že když se dva shodneme, Bůh nám to dá. A my jsme se shodli a myslím, že se za nás modlila ještě Karlička, misionářka, se za nás hodně modlí. A ta se modlila taky podobným způsobem a mě to povzbudilo. Povzbudilo mě, protože jsem nějakým způsobem zachytil, že nás vede Duch Svatý, abychom se takhle modlili. To člověka povzbudí, když si uvědomí, že v té modlitbě se nemodlí jenom, co mě napadne, ale že to dal Duch Svatý. Přemýšlel jsem nad tím, jak to vlastně Bůh myslí s tím, když se dva shodneme. Poslouchal jsem nedávno kázání nebo vyučování na internetu a ten americký kazatel tam říkal, že když se modlíme, je to jako když v té duchovní oblasti přistupujeme k řece, která
proudí a je poněkud pošetilé se snažit změnit směr té řeky. Prostě na nás je, abychom do té řeky vstoupili a plynuli s tou řekou. Prostě plyne ta řeka Božího ducha, ta Boží vůle a my se tomu máme nějak poddat a vstoupit do toho a prostě jít v tom směru, jak vede ta řeka. Nám se to podařilo a bylo to na svědectví, říkám to tady na svědectví a se té kolegyni třeba to bylo na svědectví, že ta modlitba potom byla vyslyšená. Takže my bychom měli hledat, jak nás Bůh vede, za co chce, abychom se modlili, jak chce, abychom se modlili. Já jsem začal tady na úvod, jsem přečetl několik prvních veršů ze Žalmu 108. Nebudu to číst znovu, kdo jste tady nebyli, ale tam je, mé srdce je připraveno, Bože, budu zpívat, prospívat žalmy a tak dál. David vlastně tam říká, že už před rozedněním je připravený Bohu vzdávat chválu. Ta první věc, kdy vstal, kdy se probudil, tak byl zaměřený na Boha a jeho srdce bylo připravené. Tak chtěl bych něco málo říct k tomu, co to znamená mít srdce připravené. Blíží se advent, myslím za 2 týdny by měla být adventní neděle a je to takový čas, kdy člověk nějak rozjímá, modlí se, má víc času na Boha a měli bychom vlastně mít připravené srdce, připravené na to, abychom také my mohli od Boha slyšet. Nejenom my prostě něco Bohu řekneme, co bychom chtěli, ale také slyšet, co Bůh chce říct nám. Na to potřebujeme mít připravené srdce. Kdybych o tom měl mluvit nějak, snažit se to téma vyčerpat, tak bych tady byl hodně dlouho, protože v Biblii je o tom spousta míst. Třeba v Novém zákoně to hlavní podobenství je podobenství o rozsévači a to je o stavu našeho srdce. 3 případy tam jsou srdce, které má nějaké překážky a dusí to Boží slovo, které přijímáme. Nejsme schopni je nějak něco z něho mít, nějak je míjíme. A jeden ten případ znamená srdce, které je připravené. Není zatížené starostmi, není zatížené hříchy, není zatížené ničím, co brání tomu slovu, aby v něm zešlo a přineslo nějakou úrodu. Podobné je, když Ježíš mluví o hostině a zase je tam několik skupin lidí, kteří odmítnou pozvání na hostinu a je to taky z důvodu různých starostí nebo z důvodu oženil se, má nový vůz, má nové pole a prostě nehodí se mu to, nechce tam přijít a ti, kteří tam přišli, tak byli ti chudí, ti nemocní, jejich srdce nebylo zatížené, tady tím to bylo nějakým způsobem připravené. A někdy to, aby naše srdce bylo připravené, tak vyžaduje pokoru, nějaké ponížení, něco, co nás prostě odstraní ty věci, které brání. Dokonce Ježíšovi učedníci, když k ním Ježíš mluví po svém vzkříšení na cestě do Emaus, tak to jsem Lukášovi evangeliuš, tak říká jim, že jejich srdce je pomalé k tomu, aby uvěřili. Oni ho nedokázali poznat, byli zarmouceni tím, že Ježíš byl ukřižovaný a zdráhali se uvěřit tomu, že byl vzkříšený. Těm zprávám, které slyšeli, že byl vzkříšený a Ježíš jim říká, v českých překladech je to třeba, vaše srdce je nechápavé a tam je napsané v originále, že vaše srdce je pomalé k tomu, abyste uvěřili tomu, co psali proroci, že to bylo prorokované a že to tady skutečně stalo. Ježíš mluvil k zástupům v podobenstvích a když se učedníci ptali, proč to tak dělá, proč tím nemluví přímo, tak se odkázal na Izajáše, kde se mluví o srdci, které je obalené tukem a v důsledku tady tohoto ti lidé mají zacpané uši, zalepené oči a nejsou schopni slyšet Boží slovo, nejsou schopni to pochopit, přijmout. Takže je to hodně, co písmo říká o stavu srdce. Jakým způsobem vlastně můžeme připravit naše srdce. Řeknu k tomu jenom krátce. Náhodou jsem narazil na video v tomto týdnu, kdy jsem poslouchal něco o svátku Jom Kipur a to je den smíření a Židé se na to připravují.
mají celý den půst a vlastně pokořují se, činí pokání, zkoumají svoje srdce, modlí se k Bohu a je to vlastně nějaká příprava přistoupit před Boha s vyčištěným srdcem, s připraveným srdcem. A druhá věc, kterou k tomu řeknu, tak je, modlil jsem se včera ještě k Bohu, jakým způsobem tady toto, jaký tomu dát nějaký závěr. A náhodně jsem otevřel knihu Ester, začetl jsem se do toho. A na jednom místě se tam píše, že ta dívka Ester, která měla být přivedená před krále, tak procházela 12měsíční přípravou. 6 měsíců jí mazali mirhou, 6 měsíců jí mazali balzámy, takže tam byla taková fyzická tělesná příprava, než mohla před krále přijít. Každá dívka takhle tímto musela procházet 12 měsíců, to je dlouhá doba. A manželka mě někdy říká, co tak dlouho děláš v té koupelně, tak nejsem tam 12 měsíců, potřebuji se oholit, to ona nepotřebuje, umýt hlavu a pár dalších věcí. A někdy, když se tak v koupelně na sebe dívám, tak si říkám, no nevěnuju já tak těm tělesným věcem víc času, než té nějaké duchovní přípravy na ten den. Takže ona tím procházela 12 měsíců. Ale to není to, co z toho chci říct, to hlavní. Pak vlastně tam dochází k těm událostem, že proti Židům povstal vysoce postavený nebo prostě nějaký hodnostář, Haman se jmenoval, a usiloval o to, aby je vyhladil. A královna Ester potřebovala jít před krále, aby tu situaci změnila. A zdráhala se tam jít, protože ten král ji už 30 dnů nepozval a vlastně nikdo nemohl přijít jen tak před krále, aniž by byl pozvaný. Hrozilo mu, že prostě tohoto člověka čekala smrt. Potřebovala pozvání a mohla tam přijít a jedině, když by král vztáhnul zlaté žezlo k ní, tak by nezemřela, král prostě prokázal přízeň. A ona vyhlásila nebo požádala, aby se všichni Židé v tom městě celý den modlili, postili. Jo? A zřejmě to mělo jako i modlitby, ale je tam výslovně jmenované tady ten půst. Takže oni se za ní postili, ona pak přišla před krále a ten k ní vztáhl zlaté žezlo, našla u něho přízeň, přimluvila se za Židy a potom se ta situace obrátila, že Židé byli zachráněni a jejich nepřátelé pak byli vlastně zahubení, obrátilo se to proti nim. A já jsem si říkal, králi 30 dní nepozval. Předtím je tam napsané, jak si zamiloval, ustanovili královnou místo té, která byla před ní a našla u něho velkou přízeň a najednou 30 dní a neměl o ní zájem. Co jí moje manželka řekla, kdybych 30 dní prostě se jí vyhýbal, stranil. To bylo divné, že? A toto se tady stalo. A za těmi příběhy je něco v pozadí, co my můžeme tak z nějakých souvislostí, nebo co tak vidíme na jiných místech v Biblii, jak věci fungují, tak si můžeme domýšlet. A věřím tomu, že ten král, když dovolil Hamanovi, aby jednal proti Židům, tak se dopustil hříchu. A hřích je to, co zatvrzuje naše srdce. To je to kamení v tom podobenství o rozsévači, který potřebujeme, aby v našem srdci nebylo. A věřím, že on ztratil zájem o tu královnu Ester, protože jeho srdce bylo něčím zatížené, zaslepené, prostě nějakým způsobem tam bylo něco proti té lásce, kterou vůči ní měl. A věřím, že to souvislo tady s tímto hříchem. A když se ti Židé postili, pokořovali se před Bohem, tak Bůh změnil srdce tady tohoto krále. Je napsané v jednom místě v příslovích, že Bůh mění srdce králu, jako mění směr potoku, jo, tam té poušti někde na jihu země. Prostě on mění srdce lidí, mění srdce králu. A směřuju k tomu, že my se máme přimlouvat za naše blízké, máme se pokořovat před Bohem, modlit se za naše blízké, aby změnil
jejich srdce. Dneska jsem se tak modlil, tady té místnosti máme modlitby před shromážděním, modlil jsem se takhle, aby Bůh se dotýkal srdcí. Pak přišel Andrea, přijel o něco později a modlili se stejným způsobem. A mě to povzbudilo. Modlili jsme se s manželkou stejným způsobem za to, aby skryl před inspekcí. Modlili jsme se s Andreou stejným způsobem, aby Bůh měnil srdce našich blízkých, lidí v tomto městě, aby oni byli ochotní přijmout evangelium Krista. A já věřím, že Bůh to dá, že rozšíří lidi, že je přidá do církve. A na nás je, aby jsme jako ti Židé se tam pokořovali, postili, modlili, aby Bůh změnil srdce krále. A on je změnil a změnil celou tu situaci, tak aby bychom se tak pokořovali, modlili před Bohem. A to je ten čas, který je před námi, tak bude na to vhodný. Řeknu k tomu ještě, že vlastně teď v měsíci listopadu je taková akce Národní probuzení. Je to projekt nazvaný Národní probuzení, kdy se roznáší letáčky. Tady myslím zrovna mám. Budeme dávat do schránek, nebo už jsou někde roznešené. Iva vzadu se k tomu zná, roznáší. Tak modleme se, aby Bůh dotýkal srdcí těch lidí, aby přijímali, aby tady toto neskončilo, že si přečtou nějaký papír, ale aby se jí to skutečně dotklo. Protože když se budeme modlit, tak Bůh bude měnit srdce lidí. Tak to je všechno, co jsem chtěl říct. Uděláme ještě sbírku.
On je králů, král jeho trůn, bude na věky stát, on má všechnu slávu a moc náš Pán, on je králů král, náš Pán, on je králů, král jeho trůn, bude na věky stát, on má všechnu slávu a moc náš Pán, on je králů, náš Pán, on je králů, náš Pán, on je králů. Za to, že tě můžeme uctívat společně jako krále, za to, že jsme se mohli sejít ve tvém jménu. Děkuji ti za každého na tomhle místě, děkuji ti za každého, kdo se k námi připojuje online, pane. A děkujeme ti, dáváme ti tenhle čas do tvé ruky a vítáme tě, Duchu Svatý, k tomu, abys se s nás dotýkal, abys k nám mluvil, abys byl naším utěšitelem pro ty, kteří potřebují utěšit, abys byl rádcem pro ty, kteří hledají cestu a radu, abys byl pomocníkem pro ty, kteří pracují, slouží a potřebují tvoji pomoc, pane. My tě vítáme na tomhle místě ve jménu Ježíše. Amen. Amen. Tak, dobré ráno vám všem. Moc rád vás vidím. Tak, když jsme sem jeli ráno, tak po cestě už u Brna jsme viděli první sníh někde na zemi, takže už začíná zima. Včera bylo ještě léto, ale dneska už je zima. Není to úplně obvyklý, že vidíte stromy, které jsou plný listí a kolem nich sníh. Ale je to takový období a i v životě jsou různý období, i v historii jsou různý období, kterými procházíme. Teď v pátek jsme měli vlastně výročí sametové revoluce 17. listopadu, který se připomíná, kdy jsme vlastně jako národ získali znovu svobodu a je to takový něco, co si připomínáme a člověk, když si na tu dobu vzpomene, když ji prožil, tak vlastně jako ve mně to vyvolává vděčnost. Ta doba byla dřív, jaká byla. A vlastně to, co jsem dělal, je, že jsem děkoval Bohu za to, že jsme mohli tady tuhle příležitost dostat, tuhle svobodu, kterou máme. A vzpomíná taky člověk trošku, jako by se vrací zpátky a vzpomíná. A vlastně uvědomil jsem si, že kdyby se tohle nestalo, tak vlastně nevím, kde bych byl. Vím, že když jsem měl před vojnou, tak tehdy jsem byl rozhodnutý, že tady v téhle zemi a v tom systému žít nebudu. Tehdy jsem odjel do Jugoslávie s tím, že už se nevrátím. A potom se to nějak měnilo. Tam tehdy začala vlastně válka, nebo ještě ne válka úplně, ale tehdy začalo to nepokoji, které byly v Kosovu, kde vlastně jugoslávská armáda tam posílala vojáky a byly tam různé přestřelky a takový. A vlastně mě tehdy hrozilo, že bych tam možnost, že bych musel narukovat a jet tam, tak jsem to zvažoval i na tlak rodičů a tak jsem nakonec se vrátil sem a nakonec jsem skončil tady v armádě socialistické a ta realita té socialistické armády mě utvrdila v tom, že tady v tomhle žít nechci. Ale potom na té vojně jsem se setkal s Bohem, uvěřil jsem, to byla jedna velká změna a potom přišla revoluce, že se stala i ta společenská změna a přišla i ta jakoby vnější svoboda. A to změnilo hodně věcí v mém životě radikálně. A vlastně jsem si říkal, kdyby se to nestalo, kde bych dneska byl, možná bych se měl dobře, já nevím, někde byl jinde, ale nežil bych život, který žiju teď, nebyl bych tady s váma
neměl bych ženu, kterou mám, za kterou děkuju každý den. Nechtěl bych jiný život. A tak věřím, že nějakým způsobem nad tím vším byla Boží ruka a jsem za to vděčný. A tohle se týká té občanské svobody, nebo té vnější svobody, nebo politické svobody, ale to, o čem chci mluvit dnes, je spíš ta svoboda vnitřní, ta, kterou můžeme prožít při setkání s Kristem, který přináší svobodu, který zemřel na kříži za to, abychom byli svobodní. Nejenom vnějšně, což není nepodstatné, což je velice důležité, ale vnitřně, což je ještě důležitější, protože můžete žít v té největší svobodě, můžete žít v tom největším blahobytu a stejně můžete být svázaní uvnitř strachy, hříchem a vším možným. Takže já chci dneska mluvit o té svobodě vnitřní, o té svobodě duchovní, o té, kterou přináší to setkání s Bohem a s Kristem do našeho života. A jako první verš přečtu známý verš z Evangelia Jana 8:36, kde Ježíš říká farizeům, když vás syn osvobodí, budete opravdu svobodní. Opravdu svobodní. To je to ta opravdová svoboda. Svoboda, kterou člověku nemůže nikdo dát. Žádná vláda, žádný politik, žádný guru, ani peníze, nic jiného. Ta vnitřní svoboda, kterou dává jedině Kristus. Když vás syn osvobodí, tak budete opravdu svobodní. To říká Ježíš farizeům a v tom kontextu mluví o svobodě od hříchu, protože to byl vlastně ten individuální případ těch lidí, ke kterým mluvil, protože oni se cítili spravedliví, oni se cítili svobodní, řekli, nikdy jsme nikomu nesloužili, my jsme svobodní. A Ježíš vlastně jde k tomu jádru a říká, nejste, protože každý, kdo hřeší, je otrokem hříchu. Ale toho, koho syn svý vysvobodí, ten bude skutečně svobodný. Takže tohle je svoboda od hříchu a přečtu z Židům z 2. kapitoly, 15. verš, kde se píše znovu o Kristu a je tedy psáno a osvobodil ty, které strach ze smrti po celý život držel v otroctví. Máme tady otroctví a pak máme tady svobodu, kterou Ježíš přinesl. A tím otroctvím je nazvaný strach. Strach, který člověka drží celý život v otroctví. Strach ze smrti. Strach, což je v podstatě, my se dneska v naší společnosti tolik ze smrtí nesetkáváme. Jsme od ní jakoby trošku izolovaní. Jednak máme lékařskou péči na vysoké úrovni a sociální systém a všechno tohle. Dřív se s ní lidé setkávali daleko častěji. A takže dneska, když je člověk mladý, tak si to ani nepřipouští, že by nějaká smrt někdy existovala. Ale vlastně strach ze smrti, z toho vychází všechny existenciální strachy. Vlastně strach z toho, co budu zítra jít, strach z toho, že přijdu o práci, strach o své blízké, o své děti, strach z nemocí, strach z válek nebo z nějaké situace. Ještě strach ze všehokoliv, co mě může nějakým způsobem ohrozit a zranit. A tady se píše, že Ježíš přišel a osvobodil ty, kteří strach ze smrti po celý život držel v otroctví. A tady se mluví vlastně o celém lidstvu. O tom, že co celé lidstvo drží vlastně v otroctví, je mimo hříchu i strach, který je s tím spojený.
Strach přináší otroctví a proto je to taky hlavním nástrojem toho zlýho, satana. A taky hlavním nástrojem každého politického režimu, že, který je nějaký diktátorský, nebo tak používá strach jako tu největší zbraň. Ježíš říká, že nás přišel osvobodit od strachu. Že on přišel, abychom byli opravdu svobodní. Takže ta opravdová svoboda nepřichází z vnějšku, i když díky Bohu za tu vnější svobodu, ale ta opravdová svoboda vychází zevnitř. Přišel, aby nás osvobodil od strachu. Můžeme se ptát, je nějaký strach, který mě trápí, nebo co je největší strach, který tebe trápí? Čeho se nejvíc bojíš? Nemusíte mi to říkat, ale každý z nás víme. A to vlastně ukazuje, kde je to naše nejslabší místo, kde jakoby ten zlý nejvíc útočí. Někdo řekl, buď máme strach, anebo jsme svobodní. Což je velice trefné a pravdivé. Protože strach a svoboda jsou nekompatibilní. Jsou v rozporu. Strach svazuje. Strach, jak jsme četli, činí z člověka otroka. A jediná cesta, jak jít ven z toho strachu, je právě víra. Strach a víra, nebo strach a svoboda se navzájem nesnášejí a jsou navzájem v rozporu. Pojďme si teďka přečíst jeden celkem známý příběh z Evangelia. Je to Marek 4. kapitola od 35. verše. Večer onoho dne jim řekl, myslí se tím Ježíš, přeplavme se na druhou stranu. Opustili tedy zástup a vzali ho, jak byl, na loďku. Byly s ním i jiné loďky. Tehdy se strhla veliká větrná bouře. Vlny se valily na loď a ta už se naplňovala vodou. On ale spal na polštáři na lodní zádi. Vzbudili ho tedy. Mistře, nezajímá tě, že umíráme? Když se probudil, okřikl vítr, přikázal vlnám tiše klid. Vítr se utišil a nastal naprostý klid. Proč se tak bojíte, řekl. Řekl jim pak, ještě pořád nemáte víru. Byli z toho úplně vyděšeni. Kdo to vůbec je? Ptali se jeden druhého. Vždyť ho poslouchá i vítr, i vlny. Učedníci byli rybáři a znali moře. To nebyli lidé, to nebyli čeští turisté, kteří přijedou na Jadrán a na gumovém člunu plavou někam daleko, ale byli zkušení, byli rybáři, takže ta situace určitě nebyla nějaká jednoduchá. Kdo jste někdy byli, když jsme v Chorvatsku, tak strýc má vlastně takovou loď malou motorovou, kterou jezdíme na ostrovy a víme, že jsme tak závislí na tom jako počasí, že přes ten kanál na ty ostrovy, vlastně ven na otevřené moře, si nemůžete dovolit vyjet jenom tak někdy. Musíte vyjet tehdy, když není ten vítr, když nejsou ty velké vlny, protože jsme párkrát zažili, že jsme se museli vracet, když se zvedl vítr a to člověk opravdu nechce zažít. A ti učedníci byli rybáři, znali moře, ale situace byla taková, že i oni byli plní strachu. A Ježíš spal. A ten jejich vlastně výrok, který oni Ježíši říkají vyčítavě, ty si spíš a tebe vůbec nezajímá, že my umíráme, vlastně poměrně odhaluje, v jakým vnitřním stavu nebo rozpoložení byli. Mluvili o sobě jako o někom, kdo umírá. Teď, když se na tu situaci podíváme,
tak vlastně oni i Ježíš byli na stejné lodi. Je to tak? Byli na stejné lodi. Tu bouři prožívali všichni stejnou. Byli úplně ve stejné situaci. Jak je možné, že oni umírali a Ježíš neumíral? Kolikrát jsme my už v životě umírali? Lidé mohou být ve stejné situaci a jeden ji může zvládat lépe a druhý hůře. Je to stejná loď, stejná bouře, stejný vítr, stejné vlny. V čem je teda rozdíl? Rozdíl je uvnitř. Rozdíl je v srdci. Bible říká, chraň své srdce, je to v Přísloví 4. kapitole, protože z něho pochází život. Pokud my nevíme, čím budeme procházet v budoucnosti. Nikdo z nás není jasnovidec, aby věděl, co nás čeká zítra. Nevíme, jakými bouřemi budeme procházet, jestli budou, nebudou, jaké budou, jak budou silné, nevíme. Nikdo neví, co přinese budoucnost. To jediné, co můžeme pro naši budoucnost udělat, je to, jak zacházíme nebo jak chráníme své srdce, nebo čím plníme své srdce. Protože na tom záleží, jak v budoucnu budeme reagovat. Jak budeme žít, jak se budeme rozhodovat. Budeme se rozhodovat na základě strachu nebo na základě víry, jaká budeme dělat rozhodnutí, jakou cestou půjdeme. Stejná bouře, stejné okolnosti, úplně jiná reakce, úplně jiná cesta, úplně jiný přístup. Chraň své srdce, z něj pochází život. To znamená, čím plníme své srdce, jak chráníme své srdce, rozhoduje o naší budoucnosti víc než ty bouře, které budou nebo nebudou, nebo než ty okolnosti, které přijdou. Myslím si, že není náhodou to, že kdybychom četli tuhle kapitolu od začátku, tak tomuhle příběhu, který se odehrál, předchází právě to podobenství o rozsévači, které František zmiňoval, které bychom četli v těch předešlých verších v Markově 4. kapitole, kde vlastně mluví Ježíš o srdci. A říká, že jsou různé půdy a nebudu to rozebírat. Ten příběh o rozsévači vlastně předchází tady tomu příběhu na tom Galilejském moři, kde se vlastně ukazuje, co je v srdci. Protože když je všechno hezké, tak jsme v pohodě, ale tehdy, když se dostaneme do těžké situace, tak tehdy z našich reakcí začíná vycházet to, co v nás je opravdu. Co je opravdu úplně uvnitř nás. Že někdo říká, když zmáčknete rajče, tak co vyteče? Jo, rajčatová šťáva. Když zmáčknete pomeranč, co z něho vyteče? Pomerančový džus. Když zmáčknete křesťana, co z něho vyteče? No to, co v něm je, to nikdo neví. A Ježíš vlastně, když ho probudí, tak jeho reakce je, proč se tak bojíte? Řekl jim, pořád ještě nemáte víru? Vlastně ten jejich problém, vlastně řekl, ten problém není ta bouře, ale problém je absence víry ve vašem srdci.
nebo ve vašem životě. Bible říká, čeho je nitro plné, tak to ústa mluví. A to platí zvlášť v těch těžkých situacích, jako byla tato. Víra a strach vlastně nejsou kompatibilní. Navzájem se nesnášejí. Ježíš říká, proč se bojíte? Co pak pořád nemáte víru? Zmiňoval jsem ten verš z Židům. Osvobodil ty, které strach ze smrti držel v otroctví. Ten výrok umíráme, nebo já nevím, nebo si domýšlete jakýkoliv jiný výrok, který vám vyjde z pusy, když jste v nějaké těžké situaci. Umíráme a tebe to nezajímá. Je vlastně vyjádřením právě toho stavu, toho otroctví. Toho, že člověk je pod nadvládou toho strachu. A i ten dnešní svět, ve kterém žijeme, je pod nadvládou strachu a jsou k tomu i racionální důvody. Prochází různými bouřemi a je přirozené, že lidé se bojí. A proto kolem nás může zaznívat spousta takových hlasů. Umíráme a je konec a tohle je špatně a tohle se stane. Spousta hlasů, které můžou být kolem nás. A tyto hlasy jsou podobně jako ten výrok učedníků umíráme vlastně výrazem toho otroctví, ve kterém se svět ocitá, ve kterém se nachází. Otroctví, ve kterém lidé v tomhle světě jsou. Strach nikdy neosvobozuje, strach vždycky člověka svazuje. A v souvislosti s tím vlastně je tady otázka, co my jako křesťané, co my jako ti, o kterých Ježíš říká, že nás osvobodil. Nebo abychom byli svobodní od hříchu, abychom byli svobodní od strachu. Náš hlas by měl být jiný než ten hlas tohohle světa. Náš hlas by měl být hlasem naděje, měl by být hlasem světla, měl by být hlasem víry. Co mluvíš, nebo co mluvíme, když je bouře kolem nás? Náš hlas by měl přinášet světlo a ne tmu. Vlastně podle toho, co jim Ježíš řekl, tak vlastně říká, že strach je absence víry. Ten výrok, proč se bojíte? Co pak ještě nemáte víru? Vlastně ukazuje, že strach zaplňuje jenom to místo, kde chybí víra. Podobně jako tma je absence světla. Když přijde světlo, když rožnete v místnosti, kde je tma, tak tma okamžitě zmizí. Bez ohledu na to, jak byla temná, jak byla tmavá, tak zmizí hned, jak přijde světlo. A když přijde víra do srdce člověka, tak každý strach by měl zmizet. Bez ohledu na to, jak reálný byl, bez ohledu na to, jaký byl, tak by měl zmizet. A to je něco, co je tak vzácné, co Kristus přinesl člověku. Aby už se nemusel bát, když učedníci, když zemřel a byl pohřben a potom byl vzkříšený a učedníci po jeho smrti vlastně byli vystrašeni, byli plni strachu, protože svoji budoucnost spojovali s ním a teď on byl pryč, už nebyl. A oni byli zamčeni v té horní místnosti a báli se Židů, aby neskončili podobně, jako skončil Ježíš. A Ježíš tam vešel těmi
ne zavřenými dveřmi, ale teď nevím, jestli těmi dveřmi zavřenými nebo přes tu zeď, ale prostě vešel dovnitř i přes to jejich zabarakádování se a řekl, pokoj vám. Pokoj přinesl doprostřed toho strachu. A to je, co přináší Kristus vlastně do tohohle světa. Přináší pokoj tam, kde je strach. Pokoj tam, kde jsou obavy. A i do toho našeho vnitřního světa vlastně na prvním místě. Jestli je jakýkoliv strach v našem životě, tak Kristus přišel, aby přinesl světlo, aby ten strach byl zlomený a odešel z našich životů. Ježíš neumíral zbytečně. Proč Ježíš umřel? No, protože lidstvo bylo v tom stavu, v jakým byli učedníci. Volalo, umíráme. A proto on musel zemřít na našem místě. Učedníci umírali, i když ve skutečnosti neumírali. A dneska tohle je stav světa, ve kterém žijeme. Člověk umírá milionkrát za svůj život. A přitom a častokrát se nezaobírá tím, co nejdůležitější. A Ježíš vlastně vešel doprostřed té bouře na tom jezeře a byl s nimi na tom člunu, který byl zmítaný těmi vlnami a klidně si tam spí, zatímco učedníci bojují o svůj život a loučí se se svým životem. Kde se v něm ten klid vzal? Je to ten stejný klid, který chce dát nám? Vlastně dává tím najevo, že to není lhostejnost k osudu těch učedníků, co s nima bude. On nespal, protože by mu bylo jedno, co bude s nima, ale vlastně ukazuje tím, jak obrovskou vnitřní svobodu on prožíval, svobodu od strachu. A vlastně takovým tím stěžejním tady v tomhle příběhu je ta otázka, kterou si učedníci dávají potom, když ta bouře skončí. Říkají, i když s ním prožili už spoustu zážitků a je to teprve na začátku Marka, takže asi to není ty 3 roky, ale nějakou dobu už s tím prožili. Ale potom, co vidí, co Ježíš udělal a jak reagoval a jak jednal, tak si dávají otázku, kdo to je? S kým to vlastně, jakoby, koho to vlastně následujeme? Kdo to je? A tenhle příběh nám vlastně dává odpověď na tuhle otázku. Kdo je Ježíš? Ježíš je muž, který je proti strachu, který neměl žádný vnitřní strach. Je to ten, který se nebojí v žádné bouři a který chce, abychom se nebáli ani my. Který přináší světlo, ne tmu. Ježíš je ten, který osvobozuje od strachu. A teď už se blíží ta adventní doba, za chvíli začne. Doba, kdy si, bez ohledu na to, kdy se Ježíš narodil, tak si připomínáme to, že se narodil, že přišel na tenhle svět, že to slovo se stalo tělem a přebývalo mezi náma. A to, že vstoupil do té naší reality. To, že byl ochotný vstoupit do toho našeho světa, stát se člověkem, vzít ty naše strachy na sebe a vstoupil vlastně do těch našich životů a vstoupil na tu naši loďku. A je s námi na stejné lodi. A řekl, budu s vámi až do konce světa. Svět pořád nekončí, svět je tady pořád ještě. Kdy skončí, nevíme, může to být brzo.
může to být později, ale to, co je podstatné, že Ježíš je v té lodi s náma. A učme se od něj. Chtěl bych mít takový klid a pokoj uprostřed bouří, jako měl on. A chtěl bych mít takovou víru, jako měl on. A to je něco, co je naší metou, nebo co by mělo být naší metou, být podobní jemu. A to, co udělal pro nás, aby mělo efekt v našich životech, aby ta svoboda, kterou přinesl, abychom ji mohli prožívat vnitřně. Každý den, v každé bouři, v každé situaci. Amen. Amen. Haleluja. Pane, děkujeme ti za to, že jsi přišel, abys přinesl svobodu člověku. Že jsi přišel, abys nás osvobodil od hříchu, od smrti, od strachu, který svazuje. A já ti děkuji, Duchu Svatý, za tvoji přítomnost v našich srdcích, v našich životech. A prosím tě, aby ses procházel mezi námi. Pojďme, můžeme chválit. Aby ses procházel teď mezi námi, abys nás osvobozoval, Pane, od všeho, cokoliv nás svazuje. Haleluja. Děkujeme ti. Ať už na nás kdykoliv útočí jakýkoliv strach, ať je to strach z nějaké ztráty, ať je to strach z budoucnosti, ať je to strach z nemocí, z okolností. Všechny strach má jenom jeden zdroj. A ty nejsi tím zdrojem. Ty jsi ten, který přináší všechny jednostce. Zvedáme svoje srdce aby si jednal s našimi strachy, aby si jednal v našich srdcích. Abychom obstáli v bouřích, kterým procházíme a budeme procházet. Abychom vždycky vybrali tu správnou cestu, aby tím, co nás bude směrovat, co nám bude dávat směr, aby naše rozhodnutí nebylo činěno na základě strachu, ale na základě víry a vnitřního svědectví. Chválíme tě, Ježíši. Prosím tě, aby během té chvály se procházel celé, aby jsi uzdravoval, vysvobozoval z našich strachů, aby jsi dával světlo. Že spí, jak nemám dost síl, proti bůlkám, proti tmám, tvoje jméno zavolá. Jak zdá se, že spí, jak nemám dost síl, proti bůlkám, proti tmám.
Ohlásím zostry, že ljubíš mě a já ljubím tebe. Ohlásím zostry, ty jsi verný a verný a verný. Ohlásím zostry, že ljubíš mě a já ljubím tebe. Ohlásím zostry, ty jsi verný a verný a se nechce přestávat, chválí, takže jsme rovnou pokračovali na Takže ve 4 budete mít čas, tak... Přijďte, přijďte. Jakože když pan někoho povede, tak jo. No, já potřebuji potom na večer ten mikrofon. Mikrofon tady nemusí být. Nemusí, že? Já se pak dám to.